Ahoj kamarádi! Blahopřeji k registraci do zábavné hry Rozpočti si to. Jak jsem již řekl, jmenuji se Rostě Rozpočtář a budu vás hrou provázet. Také vás budu hodnotit a přidělovat vám takzvané chechtáky. To jsou naše zlaté herní mince, které můžete získat za plnění jednotlivých úkolů. Herní úkoly máme rozdělené do tří kategorií. Základní, kreativní a bonusové. Základní úkoly musíte splnit, abyste mohli postupovat do dalších kol a soutěž dokončit. Každý, kdo soutěž dokončí, obdrží ode mě certifikát. Kreativní úkoly jsou vždy dva ke každému základnímu úkolu. Jsou dobrovolné, ovšem zvyšují šanci na postup do velkého finále a navíc se při nich mnohem více naučíte a rozvinete svou kreativitu. Nakonec bonusové úkoly stojí trošičku mimo soutěž. Nezávisí na plnění jednotlivých základních úkolů, jsou také dobrovolné, ale ještě více rozvíjí kreativitu a více se při nich naučíte. Bonusové úkoly jsou sice také dobrovolné, ale pro postup do finále je podmínka splnění alespoň jednoho bonusového úkolu. Nakonec pro postup do finále hraje ještě nemalou roli tzv. Finanční žebříček. Zjednodušeně řečeno, čím více budete mít na konci soutěže ušetřeno, tím výš budete stát na finančním žebříčku a tím více dostanete za žebříček chechtáků. Tak jdeme na to? Bezva! Představte si, že jsme trochu urychlili čas a jste již dospělí. Umíte si představit, co vše musíte obstarat, abyste mohli v klidu žít v dnešním světě? Co vše je potřeba zaplatit a kolik co stojí? Nebojte se, já vám budu radit a celou hrou vás provázet. Přečtěte si základní rámec hry pod videem. Těším se na vaše výstupy, přeji hodně zábavy a hlavně rozpočti si to! Thank you.